českým studentům bakalářský program Historie se zaměřením na vzdělávání, na který navazuje magisterský program učitelství dějepisu pro základní školy či pro školy střední. Mimo jiné také zprostředkovává bakalářský studijní program Občanská výchova se zaměřením na vzdělávání. Katedra historie nabízí všeobecnou průpravu napříč českými i světovými dějinami. Začínáme dějinami pravěku, pokračujeme posléze dějinami starověku, středověkem, novověkem a celé studium končíme moderními dějinami. Kromě faktografických znalostí nabízí katedra historie naprosto výbornou přípravu na to, jak se stát pedagogem, neboť kromě takové té tradiční frontální výuky zde máme i možnost seminářů, které jsou téměř ke každému předmětu, ve kterých se studenti naučí diskutovat, naučí se hovořit před publikem, což je samozřejmě pro práci pedagoga naprosto klíčové. Katedra historie pedagogické fakulty patří k nejstarším katedrám na fakultě a dá se tedy očekávat, že bude mít za sebou už bohatý vědecký výzkum, bohatou historii, což také tak je. My se zaměřujeme odborně především na regionální historii, dále na didaktický výzkum, jak vidíte, je možné v našich výstupech vidět spoustu učebnic. Podařilo se nám zahájit před 10 lety edici dokonce 2 odborných časopisů a 1 odbornou edici, která má v dnešním dni už 14 dílů. Katedra historie v rámci vědeckého i didaktického výzkumu úzce spolupracuje se zahraničím, především Německo, Polsko, Slovensko, ale máme kontakty také do Spojených států amerických, do New Yorku a do San Francisca a do Jihoafrické republiky. Historie je věda a předmět, který se týká vlastně všech lidí, protože všichni se s dějepisem setkáváme na výletech, v knihách nebo ve filmech, které navštěvujeme. A katedra historie proto má skvělé možnosti, jak se zacílit na třetí roli univerzity. Naší cílovou skupinou jsou jednak učitelé dějepisu středních a základních škol v západočeské oblasti a jednak také veřejnost jako taková. Pro učitele středních a základních škol se spolu podílíme anebo organizujeme vynikající akce, z nichž jmenuji například Den učitelů dějepisu nebo nejrůznější exkurze a semináře na didaktická i odborná témata. Velice kvalitním a pěkným pro nás příjemným výstupem je dětská univerzita, ve které máme mnohé programy. Pro starší děti jsou to přednášky, které korespondují s programem předmětu dějepis ve škole, a pro mladší děti jsou to didaktická odpoledne, kde děti například vytvářejí plastiky pravěkých venuší a nebo hrají didaktické hry. Mohu objmenovat například oblíbenou hru Soumaři a Lapkové.